Vítám všechny diváky, máme tady další recenzi na figurku z Transformers Prime od čínské firmy APC Toys. Děkuji za zapůjčení této figurky TFPGRL.cz, máte tady odkaz na její kanál, tady hnedka vlastně v příspěvku pod tímto videem, kdyby se vás zajímalo, co produkuje za videa. Nicméně tenhle ten Megatron mě poměrně dosti zajímavě překvapil. Pokud jste viděli předchozí videa na APC Toys figurky, tak můžete plus minus vědět, co čekat, anebo naopak nemůžete. Protože jejich Prime, kterýho jsem recenzoval, se poměrně povedl a potom zapítí RC, která byla sice metalická, ale prakticky netransformatelná, protože když jste ji transformovali, tak jste seškrábali špatně nasprejovanou metalickou barvu, neměli tam přes ní přestříkanou ochranu, nebo prostě ta chemie, kterou tam nanesli, prostě byla špatná a nesedilo si to a prostě se začala ta barva rozpadat. No a jak dopadl tady APC Megatron, neboli Dark Master, protože samozřejmě opět tady máme licenci, že? Takže je to Destruction Dark Master místo Megatron. Tady můžete ze strany vidět klasickou fotku vlastně Megatrona z Transformers Prime jakožto figurky a vzadu máte opět fotky již jakoby samotných figurek nebo vlastně Megatrona v robomódu a v módu stíhačky cybertronské. Tady máte opět ten art, nahoře máte Dark Master. Nějaké ty čínské kliky, háky. Transforming fighter with two modes and full action. A máte tady dokonce ty jejich samolepky, aby to bylo vidět, jako, že to ještě nebylo rozbalený, že je to v úzovkách kvalitní. Samotná postavička, jak jsem říkal, mě překvapila už jen tím, že se jedná o model Megatrona z deluxe verze, který je zvětšený a opravdu hodně, hodně zvětšený, prakticky do Voyager verze. Já jsem si ještě myslel, že to je Voyager, potom když jsem si dal ty robotí módy vedle sebe, což pak uvidíte, tak jsem zjistil, že to je opravdu deluxe. A stejně jako RC, tak tenhle ten Megatron má takový trošku metalický paint, což je strašně dobře, protože ta figurka vypadá hodně, hodně líp. Ale jo, mimochodem metalický paint měl mít i Voyager a Deluxe Megatron u Hasbra, prototypy to měli, ale potom Hasbro se rozhodl šetřit, takže to nenaneslo. A nebo naopak ten metalický paint, já myslím, že se rozhodl spíš šetřit, protože Hasbro, když používá metalický paint, což je strašně zřídka, tak je opravdu kvalitní, ale oni sami přiznali, že je to dosti drahé a dosti chemické a snaží se to právě s tím jako pracovat dosti minimalisticky. Dřív to používali hodně, ale prostě je to hodně chemicky škodlivý, co oni se vyjadřovali k tomu. Takže proto se podle mě tomu dosti vyhejbají a s tím mají problémy. Tenhle ten Megatron, jak vidíte, se dá transformovat, ale i tak, když ho transformujete, tak prostě tý metalický barvě to škodí. Když jsem se na to koukal, zjistil jsem, že prostě, když jsem ho měl v ruce, jsou na tý metalický barvě občas takové jakoby škrábance trošičku. Je to opět, si myslím, tou transformací, když to tady zaberu, jo, vidíte tady takový trošičku rejhy, to samé občas tadyhle vepředu. Tady si troufám klidně říct, že to tímhle s tím, vlastně těma dvouma částma, který vlastně nacvakáváte na tohle. Možná by se tomu dalo zabránit, protože ten metalický paint je jinak poměrně jako kvalitní, není to taková srajda jako u tý RC, když takhle prostě přesto přejete nechtem, tak to drží, jo. Možná by se tomu dalo zabránit jednoduchou věcí a to je tím, že by obrousili ty rohy té figurky, protože ten plast není zabroušený a všechny rohy té figurky jsou špičatý. A nebo je to prostě ten plast má prostě ty strany dosti jakoby fakt ostré. Jo, i ty strany by zasloužily zabrousit, protože ty jsou prostě zbytečně opravdu jakoby ostré a zbytečně do sebe škrábu navzájem, když to transformujete. Ty rohy špičatý by mi ani tak nevadily, protože si řeknete, OK, je to sběratelská figurka, tak to mít nemusí. Hasbro to zabrušuje kvůli dětem, že jo, a zaobluje, aby se prostě jako nezranili. Takže poznámka, ta figurka
z Číny není vhodná pro děti, pokud byste jim chtěli koupit Prime Megatrona, protože opravdu by neprošla schvalitelnými standardami. Ty rohy jsou všechny fakt ostrý a nebezpečný, jo. Prostě když nebudete dávat bacha, tak si prostě o to píchnete do prstu nebo kamkoliv jinam. A jak říkám, škodí to i samotný transformaci, takže jako po stránce sběratele by mi to nevadilo, dávám si na to bacha i u neky, ale co se týče transformace, tak zbytečně to do té figurky bude dělat rejhy a ne plechu, takže když to transformujete, musíte to transformovat opravdu opatrně. Ještě jedna věc. Tentokrát se nejedná pouze o zvětšený model Deluxe Megatrona. Tady ta figurka prošla opravdu hodně předělávkami, když jsem to porovnával s původní verzí. Některé části, nebo tak 40% částí je úplně novejch. Některé jsou překopané, včetně head sculptu a některých části jako nohy, ruce, tělo. Takže oni vzali opravdu ten model a trošku si ho upravili. Někam přidali detaily, ale na hromadě míst naopak detaily ubrali, to si ukážeme. Nevím, jestli to ubrali z toho důvodu, že třeba předloha v animovaném seriálu je nemá a snažili se to jí víc přiblížit, anebo z nějakého nevysvětlitelného důvodu, to opravdu nevím. Už jsem dlouho seriál neviděl, neporovnával jsem to s žádnými fotkami z animované předlohy, takže nemůžu říct, jestli se snažili k tomu spíš přiblížit, anebo to prostě byla jenom jejich lenost a některé části vynechali. Nicméně, pokud se snažili přiblížit animovaný předloze, klobouk dolů, a pravděpodobně se jim to povedlo, protože hromada věcí je tady předělaných a asi to nedělali jen tak. Podle mě APC Toys se právě snaží přiblížit se více tomu designu seriálu. Nicméně dokonce i transformace je v některých krocích trošičku jiná, to si pak ukážeme. Nebo hlavně jakoby má pocit jakoby v jenom zásadním. Je tam snad jediný krok, který je trošičku jiný a vizuálně to mění i tu podobu toho Megatrona. Tak, takhle tady máte porovnání s jeho předlohou, to je deluxe verze, která vlastně vyšla ve First Edition. Myslím, že zrovna v módu z té stíhačky tolik rozdílu nepoznáte, co, kromě teda barev, že vlastně tahle stíhačka od APC, to jich má ty špičky průhledné. Ta fialová je fakt pěkná, to je fakt pěkná metalická. Tahle sice je taky trošku lesklá, ale tmavší a nelesne se tolik. A jinak celé metalické si můžete všimnout. Tenhle ten má jen některé metalické části, některé má takové šedobéžové, některé šedé. Má tam asi dva odstíny nebo tři odstíny šedý v sobě. Tak, tady ta hlavně tahle zadní část si můžete všimnout, že je trošičku jiná než tahle. Například tyhle ty věci, které se do sebe zacvakávají, tyhle ty výběžky, tak ty jsou kompletně překopaný. Ramena, tyhle ty nohy, tam jsou taky trošku méně detailů, ale to vám spíš ukážu opravdu na tom módu robota, kde to bude daleko líp vidět. Tak. A myslím si, že na čase se podívat už na samotnou transformaci. Tak, co se týče transformace, tak vy dostanete k té figurce tenhle ten manuál oboustránkovej, kde jsou popisky samozřejmě čínskými klikyháky, takže absolutně tomu nerozumím. A celkově ty fotky to celkem stojí taky za prd a některé kroky, například ten začátek, když ho transformujete z robota do stíhačky, je absolutně mimo, protože ten spodek toho břicha mu takhle nevytáhnete, i kdybyste se zbláznili. Protože vám tam blokuje hrudník, takže to opravdu neberu to jako validní zdroj informací, musíte si trošku pomáhat fantazii. A nebo původní transformací vlastně u toho deluxe, který jsou na netu normálně. Pak ještě v krabici, když to vytáhnete, tak to máte zabalený v tomhletom, což je super. Tady po straně máte vlastně další výbavu, což jsou dva meče, který se přicvaknou na ruce, jeden obří meč, což je Dark Saber, a dělo. Všechno vám ukážu, jakmile ho budeme mít transformovanýho, jelikož teď je to zbytečný. Tak.
Nejprve bych asi začal tím, že z křídel uděláme zpět nohy. Takže tyhle ty malé výčnělky, co jsou tady, takhle zatáhneme dovnitř zpátky. Zatím aktuálně prakticky vše je dosti podobné, pokud jste měli v ruce deluxe verzi. Pokud ne, tak bedlivě sledujte, protože tyhle ty vlastně křídílka jsou zacvaklí tady tím čudlíkem vlastně k sobě. A potom ještě tuším někde. Jsou na dvou místech, pokud se nepletu. Možná se pletu. Jo. Takže tadyhle to musíte uvolnit. A tadyhle to musíte uvolnit. Tak křídla jsou na jednom místě, nohy jsou na dvou. Tak, teď vlastně ty křídla, z nich uděláte znovu nohy. Máte tady tenhle ten kloup. Takže to jenom musíte přetočit šikovně a umístit zpátky. Tak. Jak říkám, plast tady ze všech stran mi nepřijde nějak extra opracovaný, je to dosti mínus. Přijde mi to takové trošku lacinější v tomhle směru, ale barvy přitom ta figurka má opravdu pěkné. Tak, no teď jsem se tadyhle trošku nabodl na tuhle tu část, říkám, opravdu musíte dávat bacha. Ty věci nejsou vůbec začištěné. Tak, teď máme hotové nohy. Teď je můžeme uvolnit. Jak jsem říkal, ty nohy jsou zacvaklé, nebo měly by být zacvaklé na dvou místech. Jsou chycený tady. Tady na tom místě a tadyhle na tom místě. A musíte to šikovně vykloktat, uvolnit. A o dost jednodušší to je opravdu u té malé verze. Za prvý tam víte, že nemusíte se bát s tím zakloktat, protože se to neurve. Tady opravdu tomu plastu nevěřím a ještě jak je to velký, tak to působí prostě takový jako víc humpolácky a dává to víc zabrat celkově. Tak. Tak, uvolníme tady tu část, tak a tak. Teď máme uvolněné nohy. Tak. Tady tu část, ty už se taky trošku zbavíme, tyhle ty dvě věci. Tak to uvolníme. A mírně posuneme zpátky. Z toho potom bude Megatronův hrudník. A tady tu část, což bude Megatronův rozkrok, tak tu taky uvolníme a přesuneme ji semhle. U klasické deluxe verze to jde líp, moc se to nekryje s tímhletím, jo. Tady se to strašně, jak vidíte, do toho naráží a kryje se to s tím hrudníkem, jo. Takže musíte opravdu dávat bacha a pak to takhle tady přicvaknete. Tak, ty nohy teoreticky už můžeme vrátit taky zpátky. Takto, aby nepřekážely. Tak, teďko můžeme uvolnit ruce, které jsou tady takhle šikovně složený a zacvaklý. Tak, zaprvé jsou zacvaklý tady k sobě tímhle s tím, což je celkem jednoduchý. To od sebe odděláte. Nebo jednoduchý to může vypadat, ale trošku... To jde hůř jako stuha to za celkem do sebe, takže opravdu se musíte opět snažit. Tak. Potom ty ruce takto můžete narovnat. Tak. Tak. A pak vidíte, že jsou tady vlastně ty klouby zacvaklý na téhle liště. Takže takhle odcvaknete. Celkově ty ruce mají hromadu kloubů. Jo, takže ty jsou opravdu hodně pohyblivý. Tady ta část vlastně nahoře, tak ta se jenom takto oddělá. Můžete si všimnout,
že je vlastně pohyblivá tady na tom a pak je jakoby takto otočená do stran. Normálně ta část u Deluxe se dává takto, takhle do spoda vlastně, ale tady se spíš dává takhle přes tyhle ty dvě ramena, jo, že ji necháváte tímhletím způsobem nahoře, protože tady potom můžete zacvaknout nějak, myslím, že Dark Saber Megatronovi. Takže tohle je ta změna u té figurky, co se týče transformace. Tak. Teďko už začneme Megatrona dávat do sebe, což znamená tady tu celou část ohnout. Možná bych to tělo mohl vrátit zpátky na místo. To by asi neškodilo. Tak. Pak ohneme tady tu věc. Ty ruce vlastně s tím klouby, což jsou tady, musíte zacvaknout tady do toho. Na obou dvou stranách. Tak. Zároveň vyrovnejte, aby vám nějak nepřekáželi. A tady ty dvě části, tak ty jsou též tady na takových kloubíkách, ty musíte jakoby dát víc k tělu. Tak, takto. Musíte to tam prostě napasovat. Tak. Dávat bacha na ty ruce, aby vám tam nepřekáželi, když to tam napasováváte, a aby vám tam nepřekáželo tohleto. Musíte si prostě hejbat všechny ty klouby, aby na sebe navazovaly. A pak tam vlastně tohleto jenom takto lehce dáte. Tak. Tak, teď už pouze stačí srovnat všechny části. Chodidla se udělají tímto stylem, tuhle tu věc dáte dozadu, tohle dáte dopředu, to samý tady, dozadu, dopředu, tak. A srovnáme ruce. Co se týče všech kloubů na figurce, tak ty jsou poměrně opravdu až překvapivě tuhý, jo? Nemůže, jako nestane se vám, nebo aspoň u tohletoho kousku jsem se nesetkal s tím, že by bylo něco vyklinklané, vykloktané. Jo, tohleto, to se mi nelíbí. Myslím si, že tady by se to ještě mělo někde zacvaknout možná. Že tohle ta část zbytečně takhle vyskakuje, ale možná se pletu, možná, že je to prostě ten typ figurky, který to tak mít bude. Tak. Head Sculpt vypadá opravdu hodně věrohodně podle seriálu. Líbí se mi, jak vlastně vystínovali ony oči, nebo vystínovej vybarvili, protože tam můžete vidět krásně ty detaily, má to tam, vlastně má je žluto-červený, vypadá to opravdu hezky. Celkově design té helmy se jim hodně povedl, dokonce tam můžete vidět takový jakoby trošku i Megatronův úsměv, by se dalo říct. A vlastně u hlavy má vlastně potom tyhle ty na ten límec fialový vymodelovaný, který původní Megatron vůbec neměl. Což je strašně super. Mínus velký ovšem přichází potom s hrudníkem, když se podíváte, tak prostě na hrudníku mu uprostřed schází deceptikonský symbol a ten hrudník je na to víceméně dělaný, aby tam něco bylo, a teďko to je prázdno, to je to tam prostě takový prázdný, takový, máte pocit, že tam opravdu něco chybí, což je strašná škoda. Ramena má opět stejně jako deluxe verze pohyblivé mírně, takže můžete naaranžovat, jak budete potřebovat. Co se týče tady toho zbytku, tak tady bych určitě poukázal právě na
nohy, konkrétně tady tu část, která je kompletně nově vymodelovaná. Tahle ta část byla u původní figurky daleko detailnější, to vám za chvilku předvedu. Z nějakého důvodu ji vymodelovali znova. Co se týče chodidel, tak ty jsou též mírně upravené, ale pokud ty figurky máte vedle sebe, tak si toho nevšimnete. Ještě bych se možná vrátil tady k ramenům, který též, opět, netrkne vás to, pokud ty figurky máte vedle sebe, ale ty ramena jsou též kompletně nový, jo. Hlavně tahle ta část je předělaná. Tady pak můžete vidět onen bagel. Tohle to máte normálně u Deluxe figurky jinde, takže tohle to je tady nový a slouží to, jak jsem ji zmiňoval, k uskladění jeho zbraní. Tyhle ty čudlíky po stranách, které slouží k transformaci, tak jsou též nově vymodelovaný, pravděpodobně, aby byly silnější, když ta figurka je daleko větší a není Deluxe. Tak, co se týče výbavy, tak jsem, jak jsem již zmiňoval, Megatron má poměrně hojnou zásobu zbraní. Což se u původní figurky nedá říct, protože ta měla pouze dělo. Tady ten Megatron má též dělo, ale na rozdíl od té původní figurky, která měla průhlednou tuhle část přední, tak tohle dělo je průhledné celé, můžete si všimnout, vypadá opravdu hezky. A stejně jako ta původní figurka, tak máte vlastně výsuvný úchyt, takže to Megatrony můžete dát přímo i jako do ruky, že to nemusí mít přicvaklý na ruce, ale klasický Megatron to dělo měl vždycky zacvaknutý na ruce, takže nevidím důvod mu to tam takto nezacvaknout. Tak. Další věc, která je u teda té figurky, jsou Megatronovy dva meče, které vypadají hodně dobře. Ty mu můžete nacvaknout tady do těch dír na rukou, ale jde to poměrně dobře a krásně to k němu pasuje a vypadá to i fajn, takže tohle to se jim povedlo za mě. Dokonce tady vlastně u téhle ruky můžete mít na ruce jak meč, tak dělo. Tak to. A vypadá to opravdu pěkně. Tak. Potom máte tady onen Darksaber, který je opravdu suprový. Opět je tady použit průhledný fialový plast, černá rukojeť a tady je to zakončené vlastně opět průhledným plastem. Tady tu část takto vlastně vyjmete, zacvaknete do ruky, opět to tam dáte zpátky. A měl by jít přidělávat na záda, na to se samozřejmě taky podíváme. Tak ještě jednou záběry na detaily, protože opravdu ten mečík je hodně povedený. Tak a teoreticky ho můžeme zkusit dát i do ruky. Ale jde tam poměrně dobře. Takže takhle máte tady Megatrona s celou výbavou. Je trošku overkill. A pak tady máte ten držák na ten meč, který zacvaknete dozad. Právě sem. Jo, vidíte tady tyhle ty dva ťuplíky. Tohle to chcete, aby bylo venku, protože do toho se bude dávat onen meč. Tak, a musíte se vlastně těma ťuplíkama trefit sem. Tak, byl to trošičku záhul, ale podařilo se mi to tam dát. A teď tam dáme onen meč. Tak. Tak.
Drží to tam. Akorát si jsem jistý, jestli tahle ta věc by ještě neměla být trošku víc někde zacvakla k zádům, možná jo. Jak jsem říkal, tohle je pohyblivé, takže to může mít Megatron klidně takto. A vypadá to poměrně dobře. Takže jo. Tohle to by mělo fungovat. Jestli vás zajímá, že jestli APC Toys opravdu vyráběli k tomuhle tomu Megatronovi navíc Dark Saber nebo tyhle ty čepele, tak myslím si, že stejně jako ten model původní, tak to ukradli, protože myslím si, že to vyráběla jiná third party a dalo se to zvlášť dokoupit k té figurce. Maximálně si říkám, buď to opět stejně jako ten model ukradli a překopali to, aby to víc pasovalo na tohle, ale není to vysloveně jejich výroba. Tak, když ho porovnáme s tou jeho původní variantou, tak tady můžete vidět ony rozdíly. Tady z toho modelu vycházeli a takhle to vypadá. A původně jsem si osobně myslel, že se bude jednat o předělávku, jak jsem říkal, Voyager verze, která je tady. A dokonce i Voyager verze je o něco menší než tahle ta, takže vlastně oni vzali deluxe verzi a prakticky z ní udělali, by se dalo říct, lídra velikostně. A Voyager verze není špatná, akorát mě tady u ní vlastně vadil tenhle ten divný baťoch. A trošku divný dělo, a hlavně co se mi u Voyager verze vadilo, byl ten paint, který byl takový béžově šedý. Co mě vadilo u deluxe verze, jinak jsem jí měl hodně rád, tak jsou tady ty tmavě šedé vlastně čtverce na nohou, které jsou tady aspoň šikovně zabarvený. Tak to měly být zabarvený u prototypu a takhle to ve finále vyšlo. Jo, on vlastně Megatron, jako má tady ten hrudník, tak měl být lesklej celý, takovýhle metalický, a ve finále už prostě se rozhodli ušetřit a udělali mu lesklej jen ten hrudník a celou ostatní figurku prostě udělali do těchto z těch různých barev. Tak. Ale zpátky teď k porovnání. Jak jsem ji říkal, některé části jsou úplně jiné. Na to bych rád poukázal. Začneme třeba ramenama. Když se kouknete, tak tady ty ramena jsou kompletně zevnitř hladká. Zatímco tady ta vevnitř jsou vroubkovaná. Takže kompletně úplně jiná část. Je to překopaný. Stejně tak například tady kolena. Když se kouknete, tak tady po stranách ty kolena jsou prostě jinak tvarovaný. Zatímco tady ty jsou normálně celý takový hladký, jo. Po stranách. Je to prostě úplně jiná část. Tady bych poukázal na ten krk a na ten límec. Může si všechno tady po straně, jak má hezky propracovaný límec. A tady nemá nic. Takže to je asi plus tady u té figurky. Head sculpty bych určitě porovnal, abyste si všimli, že jsou opravdu rozdílný. Jo, tady ten. A to je tady ten. Můžete si všimnout, že prostě je to jiný ksichtík. I výraz je kompletně jiný. Když bych sem dal ještě navíc tohodle, tak ten je úplně jiný než tyhle ty dva předchozí. Jo, vidíte tu. Vidíte ten rozdíl. Takže to je kompletně jiný. Ty nohy jsem chtěl ještě ukázat. Tak. Jak jsem ji zmiňoval, tyhle ty nohy jsou kompletně hladký, hlavně tady ta fialová část. Zatímco původní nohy, tady u té fialové části hlavně, se můžete podívat, tak jsou tady vroubkovaný a více detailní. Zajímavé.
pak, když to otočíte, tak nějaký změny, například na těch zadních částech určitě rozpoznáte, jo, tam je to takový trošku překopaný. Ale jsou to jen takový minimalistický jakoby změny, hlavně co se týče transformace. Tady je ten rozdílný bagel, že vlastně tady ta část je zacvaklá vevnitř, protočená jakoby, zatímco tady právě čouhá ven kvůli tomu Dark Saberu. Co se týče děla, tak to je hodně podobný, akorát opět, tady má to dělo vroubkování. Zatímco tady je hladké. Jo, některé tyhle detaily s vroubkováním prostě byly z nějakého důvodu vynechaný. Celkově mi přijde, že například tady u tohoto Megatrona je celkově tato část tom rozkroku překopaná dosti. Na rozdíl od tohohle, kde podle mě funguje trošičku líp. Ale těžko říct, no. Zase se mi líbí, že tenhle ten hrudník drží daleko líp, že tam má vlastně vevnitř na krajích takový jakoby hlubší prohlubně, který to opravdu upevní a opravdu fakt dobře drží, zatímco tady ty prohlubně nebyly dostatečně podle mě hluboký a občas ten hrudník se mohl rozlejzat. Tak, můžete si všimnout tady ještě u tohohle z toho, ještě znovu to poukážu, hlavně tady v rozkroku to je vidět, že jsou tam občas nějaký ty škrábance, pravděpodobně po té transformaci. Celkově na té figurce, jako není to kompletně čistě hladký, ale na druhou stranu můžete to považovat za battle damage, přeci jenom je to Megatron. Ale bál bych se, když ho budete často transformovat, že vám tyhle škrábance a neduhy budou čím dál víc přibývat. Protože prostě, jak jsem říkal, pravděpodobně je to tím, že ty strany nebyly dostatečně obroušený, ten plast nebyl dostatečně vychytaný a dře se o sebe. Ale furt říkám, je na tom daleko líp, jak ta RC předchozí. Ale říkám, tohleto podle mě, když jsem nad tím tak uvažoval, tohle by byl skvělý prototyp na novou figurku, na ultimátní verzi Megatrona. Ale je to pouze prototyp, protože má stále ty neduhy. Potřebovalo by to vychytat, potřebovalo by to podle mě zvolit trošku lepší plast, opracovat ten plast. Možná ještě trošku víc vychytat to barvení. Takhle to opravdu funguje pouze jenom jako prototyp za mě. A má dosti nedodělky. Když se takhle kouknu například tady na ty ruce, koukněte se, jak se to tady hejbe. Při té transformaci jsem to zkoumal víc a zjistil jsem, že vlastně tady ta celá část je přichycená tady tím šroubem a strašně se kinkla. Ten šroub mi přijde, to celý neudrží a můžete si všimnout, když hejbou tou rukou, tak se vám vlastně tady ta část celá hýbe s tím, což by nemělo, tahle ta část by měla pevně držet. Neměla by vůbec se takhle ohýbat. Osobně bych se bál, že se to jenom zlomí, že to prostě není dostatečně vychytaný, neprošlo to dostatečným testováním jako Hasbro produkty a že prostě časem to začne někde praskat, že ten plast prostě není na to uspůsobený. Ale třeba APC Toys trošku křivdím a mají to vychytaný, ale zatím se mi to nezdá, zdá se mi to takový hodně fórový a tomu jejich plastu prostě nedůvěřuju. Jo, je to takový tady vykloktaný, nevím, no. Co se týče pohyblivosti, tak ta pohyblivost je dosti podobná jako u Deluxe verze, takže hlava je otočná do stran, není otočná o 360 stupňů díky vlastně tomu, jak je přizpůsobená ta helma a to okolí kolem ní. Bál bych se, že by se to prostě odřelo nebo ulomilo. Ten plast je celý takový hodně tvrdý, není poddajný, jo, není ohebný, takže opravdu bych na tohle byl opravdu opatrný.
co se týče pohyblivosti rukou, tak ramena jsou takto otočná, pohyblivá nahoru a dolů. Tam je opravdu pohyblivost dobrá. Pak tady máte loketní kloub, otočný o 360 stupňů. Máte tady vlastně takto pohyblivý. A tady jakoby druhý kloub, což je jakoby hlavně kvůli transformaci než reálné pohyblivosti u robota. Co se týče dlaně, tak ta je normálně otočná do stran. V pasu samozřejmě Megatron pohyblivý není kvůli transformaci, ale nohy můžete dát takto dopředu, takto dozadu, do stran. Máte tady takto pohyblivé koleno, které je tuším i otočné, ano, takto do stran. A pak jsou pohyblivé prsty na nohou, takže co se týče pózování a stability, tak je ta figurka poměrně v pořádku. Takže ano, ta figurka má vychytáno plno věcí. Za mě teda hlavně plus výbava, head sculpt, paint. Paint je fakt hodně pěkný, ten se mi líbí. Pár vychytaných věcí, vychytávka s baťohem, minus, určitě neopracovaný plast, opět díky tomu se to škrábe, což by nemělo při transformaci určitě. A některé věci jsou takové jakoby uprostřed cesty k dokonalosti, jak jsem již zmiňoval, jo. Například sice tam vymění některé části za nový, ale najednou ty nové části jako blbě držej, nebo prostě mají ty kluby fakt divný. Jo, takže tahleta, jak říkám, tahle figurka je super, ale je jako teprve na cestě k tomu, aby byla jako the best. Rozhodně, pokud pro koho ta figurka je, no, tak asi bych typoval, že pro ty lidi, kteří prostě nemají šanci sehnat opravdový nebo oficiální figurky z Transformers Prime od Hasbra, což je deluxe verze, a nebo tahleta Voyager verze, a je i pro ty, kteří by chtěli prostě nějakého pěkného Megatrona z Transformers Prime a chtěli ho mít hlavně vystaveného v poličce, protože pokud si tohle fešáka koupíte a někde ho vystavíte jen tak v polici, nebudete ho transformovat, nebudete s ním moc vyrábět nějaký jako komplexní fotoshooty nebo skopičiny, tak myslím si, že to bude fakt pěkný výstavní exemplář. Ale jakoby na hradní pro děti 100% ne. A na opakovanou transformaci určitě taky ne. Takže dámy a pánové, tohle to byl APC Toys Megatron neboli Dark Master. Rozhodně pište vaše názory do komentářů, co si o něm myslíte, jestli ho vlastníte a jestli byste do něj šli. Případně který z těchto tří Megatronů, který vám se tady ukazoval, se vám líbí nejvíc. A můžete klidně i napsat, jako co byste chtěli do budoucna zrecenzovat dál a jestli máte zájem o další APC Toys postavičky. Takže já se s vámi loučím a těším se na vás u dalších videí. Mějte se.